Neopakovatelná atmosféra tohoto úžasného svátku je tady. Diváci tleskají už teď a přitom se nic neděje. Krokem. Start! A můžeme jít na to. Trochu divoký start, ale na těch 7 kilometrů to myslím nebude až tak znát. Bridger tam je vepředu a také Universe of Grácie s Lukášem Sloupem. Je tam také Kasim vepředu, Termil. Hlavně ať to není zběsilé. Artist Monto vzadu, Zaryv s Románem také vzadu. No time to lose, s Váňou někde uprostřed. Také Edge Guardian s Kouskem. Bridger už je na špici, tak jak to chtěl Jaroslav Miška. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 koní. Počítám i Zarifa i Millery, ta největší outsidera. Takže 13 koní z 20, do cíle něco přes 5 kilometrů. A odpadá i Van Duval, vepředu je stále Bridger a společně s ním Nikas. To je obrovské překvapení. Nikasovi to dneska chutná. A teď se řítí na velký Taxis. Je potřeba, aby se koni rozprostřeli po celé délce, protože ta překážka je hodně široká. A myslím si, že by bylo fajn, kdyby každý náskok dobře viděl a nešli koně za sebou. Tady je jockey Josefáňa mladší, hlídá si ideální stopu. Koně no time to lose, zvládli to, ale někteří ne. Nikas odpadá, který spadnul z Delight My Fire a zastavil tam Kasim. No tak pořádně nám prošlo startovní pole, je tam stále Bridger s Hegnusem. No time to lose musel vzít trochu zpátky, Váňa se vyhýbal padající klisně. Potřebuje teď koně uklidnit, teda vede Cigar di Berle, to je jasné. Vedle něj je tam Hegnus, je tam Bridger, je tam také No Time to Lose. Tak to nebyl ten kůň, který upadl v tom modrém dresu jezdec, to byl někdo jiný. Pozor na volné koně, jsme v Oranici, práší se, s tím se dalo počítat. Teď jdou koně na drop, na 15, ve vedení stále Bridger. A Váňa poprvé použil bičík na No Time to Lose. Kratofil mu radil, počkej si na něj, on ti to na trávě vrátí, ale teď mu nejde. Také Cigan di Berle, ten se zase zpátky rozhýbal a pozor na ten jeho finish zvenčí. Vypadalo to, že odpadá a Cigan di Berle má asi nejvíc sil a vypadá to, že zvenčí vyhraje. Cigan di Berle je vítězem Velké Pardubické. Hegnus je druhý, Stretton třetí, Zaryv čtvrtý. No time to lose pátý, potom Edge Guardian. Sedmý zase Bridger, oslý Van Dual. Tím to asi celé skončí.